No je toho opravdu hodně, ale já už přiznám se, že malinko brzdím, protože nemusím být takzvaně všude, ale mě nejvíc času teď zabere ordinace v růžové zahradě, protože jsem se tam vrátil, možná, že jste si toho všimla nebo ne, ale já se neustále učím dál a tím, že já hraju ředitele, vlastně nemocnice, chirurga, a mám tam i osobní věci. Tam prostě, když si uvědomíte, že ta lékařská profese je samozřejmě o latinských slovech, o tom, že člověk musí plyně všechny tyhle věci říkat, tak jenom se naučit ty latinské slova, to je strašný. No a krom toho samozřejmě hraju v divadlech, hraju v současné době v pěti divadlech a Teď v této chvíli neskouším, ale na podzimě čeká překrásná práce. A také vás už zanedlouho čekají divadelní prázdniny. Těšíte se na ně, anebo to máte vždycky jako trochu černou muru, že vám to chybí a doma poskakujete, že už byste šel zase na to jeviště. Jak ta Vy herci no, jak máte. To je? No my hrdci máme to podle toho, jak přijde práce, ale a většinou se o prázdninách točilo, protože přes těch 10 měsíců se hrálo v divadlech a nebylo tolik času. Navíc je krásná příroda kolem, takže exteriéry a všecko. Ale už pár let se snažím trošičku míň o těch prázdninách dělat. Takže letošní prázdniny teda budou jeden měsíc a užijeme si je. Budete maxima. opravdu odpočívat. Jo, i ne. <laughs> Někde jsem zaznamenal v nějakém vašem starším rozhovoru, že jste říkal, že vám vlastně unikla spousta i třeba pěkných filmových rolí, protože jste zkrátka nechtěl šedit divadlo, které pro vás vždycky bylo tím číslem jedna. Platí to pořád nebo se to změnilo? No, mění se to hmm? trošku, protože ta doba, kdy člověk byl zaprvé v pevném angažmá, tak mě muselo to divadlo vlastně pustit. Takže já tím pádem jsem přišel o překrásný role, ale dneska toho nelituju, protože jsem se měl možnost setkat s tolika giganty divadla, že to byla prostě ta nejlepší škola, kterou jsem mohl mít. To divadlo, to má jeden fantastický dar a to, že jste dvě a půl hodiny na tom jevišti a buď toto to ten divák přijme nebo to nepřijme. Když jste před tou kamerou, tak záleží na strašně faktorech. Tam je prostě záležitost kameramana, režiséra, střihače. To můžete hrát sebe líp, ale třeba to ustřihnou. Je to, to je ta pomíjivost toho, i toho natáčení. Samozřejmě, že jsou takzvaně kultovní filmy, nebo kultovní televize, nebo kultovní rozhlasy, což jsou takzvaně ty zlaté fondy. Ale pro mě, jako pro člověka, který prostě šel k divadlu, tak prostě na prvním místě bude vždycky divadlo. Já ještě nemám tu osobní zkušenost, ale umím si představit, že když člověk dospěje do určitého věku, tak chce mít něco, O čem si řekne, tak a tohle tady po mně zůstane. Architekt potom jde po ulici a vidí dům, který postavil. Zahradník vidí krásnou zahradu, kde vysázel spoustu stromů. Co vidí herec? Co je pro vás takovým tím plodem, na který se díváte? Stačí, když vás lidi na ulici potkají hmm. a usmějou se. To je ta vzpomínka. Je to jako když čtete knížku. A vy si vytvoříte určitou iluzi o tom příběhu a potom ho vidíte třeba sfilmovaný a zklame vás to. Divadlo má tento dar, že vás osloví v ten okamžik, v ten den, v tom rozpoložení, v kterém jste a vlastně vy si odnášíte tu vzpomínku, která zůstává. A samozřejmě, když je člověk mladší, tak má ty role přicházejí toho mladšího charakteru a tím, jak stárnete, tak člověk má pocit, jako že je víc zodpovědný, víc se soustředí na ten výsledek, to ta mladá část, to je taková vlna, na který letíte. A buď to máte tu kliku a jste úspěšný, nebo nemáte tu kliku a je to trošku boj potom s větrnými mlýny. Já, já to přirovnávám k tomu, jako kdyby, když dostanete nějakou zajímavou roli, že to je trošku jako když přijde horolezec před Mont Everest a neví, kam vyleze. Buď to se dostane až na vrchol, ale to není ten výsledek v tom slova smyslu, teď už můžu být spokojen. Ne. Vy zase jste dole. U další role a zase koukáte na ten kopec a nikdy, nikdy přede mne víte, kam vylezete. Říká herec Petr Štěpánek. Před chvílí jsme, jsme tady s Petrem Štěpánkem mluvili o tom, že vlastně úplně stačí, když jde po ulici a usměje se na něj člověk, který ho kdysi třeba někde viděl, a tím kdysi u vás může být třeba zlatovláska, kultovní pohádka, na kterou si asi všichni dobře pamatujeme. Je to pro vás požehnání, anebo tak trošku prokletí ten princ a ti princové, který jste stvárnil opravdu nepočítaně? No, je to samozřejmě zase obousečný, protože na jednu stranu je to krásný, že vlastně se stalo to, že jsme točili pohádku. Točili jsme ji v barandovských podmínkách, to znamená, že jsme byli trošku. Měli jsme luxusnější podmínky než v televizi samotný, ale nikdo jsme netušili, že to dopadne tak, jak to dopadlo. Že jo? To je jedna stránka věci. Druhá stránka ne, nebo ještě k té první. že jsem nikdy netušil, že se to stane kultovní věcí a že budu točit těch pohádek XY. Takže mě už to moc nebavilo, protože já už jsem chtěl nějaký charaktery hrát nebo něco trošku jiného. A jenom pro zajímavost, já to dávám k lepšímu, protože jednou jsem přišel za Vladimírem Rážem, tak to samozřejmě princem, dělo. a říkal jsem mu, Vladimíre, prosím tě, jak dlouho ty jsi hrál Milovníky? S tím, že mi řekne dva roky, tři roky. A on mi odpověděl, no do si, nepřišel ty. Takže to Vy jste je... přebral to veslo. Ano, přebral jsem to veslo, ale je to příjemný, ale prostě já nekoukám dozadu. Já koukám vždycky dopředu. Jakmile začnu bilancovat, to je chyba. Člověk má žít tím, co ho čeká a ne žít z toho, co bylo. Někde jste říkal, že nikdy neberete práci kvůli penězům. Dá se to ustát, aby člověk opravdu hrál jenom to, co chce, s čím je tak nějak vnitřně srovnaný, a aby přitom nebyl osuchem krající v hradském řemesle? To je strašně těžká otázka. Hmm. Protože divadelní život je jeden, myslím, po finanční stránce, jeden z nejsmutnějších, hmm. protože gáže, které jsou v divadlech, jsou doopravdy, to je takový minimum, že každý. Chce pracovat ještě někde vedle, aby mohl uživit rodinu. Je pravda, že jsem měl teda obrovský štěstí, ale když si uvědomím, kolik kolegů je na oblastech a žijou doopravdy, jak se říká, z ruky do huby, já je obdivuju. Obdivuju, protože to je ta láska k té profesi a to je nese dál. Já nechci tady být <laughs> jako takovej moudrej děda, ale něco by se mělo stát, že by ty lidi, kteří tomu věnují opravdu víc než 8 hodin denně, jak se říká, tak by měli být líp ohodnoceni. Říká Petr Štěpánek. Petr Štěpánek to sám před chvílí říkal, že nerad bilancujeme, nebudeme bilancovat, budeme vzpomínat. To doufám, vám nevadí. Pojďme do dětství vašeho. Vy jste se narodil do známé rodiny, do rodiny známého herce. Jak moc to vaše dětství ovlivnilo? Nedávno jsem tu měla Pavlínu Volfovou, která vzpomínala na to, jak jednou přišla k zavřené zoologické zahradě, protože zkrátka její dědeček se cestou zapovídal s tolika lidmi, že tam nestihli dojít. Jak moc sláva vašeho tatínka ovlivnila to vaše dětství? No, na jednu stranu to bylo opravdu překrásné dětství, mm. protože my jsme měli tu kliku, že máma mohla být doma takže jsme měli tu kotvu. Na druhou stranu, já byl obrovský hyperaktivní dítě, za nás se tomu říkalo grázl, grázlík, aby to nebylo takhle strašně zlý, ale to, že ten táta byl populární, mě to strašně štvalo, protože jako oni ho všichni zdravili a všecko bylo takové, jako všichni ale já jsem se k tomu nechtěl přifařovat. Já byl vždycky jako, já chtěl být svůj, já jsem jako se nechtěl zúčastňovat toho, jak mě poplácávají po hlavě a říkají, Ježíš, to je krásný chlapeček, že ho? Ne, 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 ne. Já a k té profesitátové, no já jsem, já to opakuju asi, už si, už asi postý, já chodil do divadla za trest. Když jsem doma zlobil, tak máma prostě, když už nevěděla, co se mnou, tak říkala tátovi, vem ho do divadla. Takže táta mě bral do divadla, kde já seděl u osvětlovačů, tři metry nad zemí na takový malý lávce, takže jsem se tam nemohl moc hejbat. No a tím pádem doma byl klid, táta měl taky klid. No a já takhle viděl furianty, já nevím, třicetkrát kupce Benáckého, třicetkrát. No prostě takže já k tomu divadlu neměl vůbec nějaký kladný vztah. To přišlo až pak, nevím, něco se zlomilo a už to bylo. Já bych opravdu čekala, že s tímhle přístupem tady dnes budu mluvit třeba s lékařem nebo třeba už se zmiňovaným architektem, že zkrátka budete dělat něco úplně jiného. Když já jste jsem chtěl budeštěn. dělat cokoliv. Čím jste měl být? Chtěl být? Jo, já, já byl zaprvé, já jsem velmi manuálně zručný. Aha. Takže já bych dělal cokoliv. Já takový to chtěl jsem být od narození hercem, nebo chtěl jsem být... Ne, já to neuznávám. Člověk prochází obdobíma. Moje máma mi říkala, když jsem byl malý, že jsem chtěl být popelářem, že se mi líbily, jak točili těma popelnicema. Já doopravdy já bych se neštítil žádný práce. A to zaměření, to těžko dneska budu tady lovit, zpamětit. Na to vám neodpovím. Kolikrát v životě jste si potom říkal, měl jsem udělat to, co jsem chtěl jako kluk, neměl jsem se stát hercem? No, hlavně jsem to, to je krásná otázka, protože tohle mě běželo hlavou při mé první premiéře v Národním divadle. Kdy jsem vlastně stoupal po schodech, kde jsem běhal teda jako malý kluk se vzkazama pro otce a teď jsem si říkal, proč jsem lezu. Teď budu dělat tátovi ostudu. Já na to nemám, já bych měl být někde jinde. Ale potom máte v sobě něco, co právě to jméno vám, vás donutí, to je Damoklův meč. Pokud se do něčeho pustíte, tak se musíte snažit, aby to bylo nejlepší. Nemáte šanci být poloviční. A to bylo to, co mě hnalo pořád dopředu. Sám jste někde říkal, že váš tatínek zemřel, když vám bylo nějakých 20 let, že tehdy jste se o to až tak nezajímal, ale dnes, že byste si s ním moc rád o spoustě věcí popovídal. O čem třeba? O všem. Nejenom o umění, to je ovšem. Já bych potřeboval vědět historii rodiny, já bych potřeboval vědět takových věcí. A myslím si, že nejsem sám. To si uvědomíte vy taky, hmm. až. Když začnou ty lidé odcházet. Ano. Odejdou hmm. a vy si budete říkat, Ježíš, já jsem se nezeptal. Nebo já si pamatuju přesně, měl jsem strýce na chocku z, z Mlejna, odkud pocházela část rodiny, to znamená babička, hmm. eh, maminka mýho táty. A já jsem si pořád říkal, musím za ním jet. Abych se zeptal na určité věci, a pak jsem jel až na pohřeb. To je prostě koloběh života. Kdybychom všichni věděli všechno, tak asi by v něčem to bylo snažší a v něčem daleko horší. Pojďme se teď podívat na dobu, kdy váš bratr opustil republiku, emigroval. Jak velká to pro vás byla rána? Co to udělalo s vaším životem, s vaší prací? Někde jste říkal, že se vlastně nikdy moc nepovídalo o tom, jaké to přineslo problémy. Tak pojďme si o nich povídat. No, tak je to strašně smutná kapitola mého života, protože bych nikdy nevěřil, že něco takového bratr udělá. A změnilo to hodně. Změnilo to hodně, protože dneska se preferuje to, že kdo byl prostě emigrant, kdo je eventuálně nějakým způsobem byl perzekuovaný takzvaně veřejně, ale ta nemá perzekuce, taková ta rozhlasová, televizní, divadelní, pracovní, rodina, přes děti, o tom se vůbec nemluví. Všichni vlastně si myslí, že my jsme byli jenom kolaboranti a ten zbytek, že měl charakter. Měli charakter, to já chápu, rozumím to, co udělal bratr, nevím, já bych to, já bych to nedokázal. Dneska nebudu mluvit o tom, že to je nějaký prostě rodinný a podobně. Nechci o tom takhle mluvit, ale to, že jsme všichni takzvaně byli upozaděný, včetně mé sestry jedné, druhé, rodiny kolem, o tom se nemluví. A já o tom dneska nebudu mluvit jako v tom slova smyslu. Jo, jako my jsme trpěli. Trpěli jsme, ale bohužel, co člověk má udělat? Má vystoupit a říct, prostě to není můj bratr. Byl to můj bratr, je to můj bratr a dost. Jak jste to potom vnímal po revoluci, kdy se opravdu začaly objevovat tyhle ty nálepky jako to byl ten hodný bratr a to byl ten zlý bratr, který byl v té straně. Co to s člověkem udělá, jak se mu existuje, jak se mu pracuje? Tak já pracoval pořád stejně. Hmm. To do práce nepatří, ale osobně to byly a jsou to velmi nepříjemné věci, protože po bitvě je každý generál. A to, že tady bylo prostě, já nevím, 9 999 tisíc prostě Čechů, kteří tady chtěli žít a byli tady, tak to není zase. Pokavat někomu neublížili. To je další otázka. A jestli má člověk čistý svědomí sám před sebou, tak se nemusí ničeho bát. Povídali jste si o tom i s bratrem? Proč kdo co udělal? Nebo to no. bylo tabu i mezi vámi. Takový náznaky samozřejmě byly, ale byly to velmi holé věty. Nikdy to nebylo tak, jako že bychom si sedli a teď bychom si vyprávěli nebo vyřizovali takzvaně tyhle věci. Ale když si uvědomíte, že nikdo jsme nepočítali s tím, že přijde ten zlom, ta revoluce, že se s bráchou ještě uvidím, že prostě se budeme moc toho To jsou prostě, to jsou nádherné věci a já na ty jakoby negativní věci prostě necht. Já nejsem z rodu těch, kteří se v tom bahnějí. Já, jsem, já se vám přiznám, že jsem pozitivní člověk. Já si jakékoliv negace se snažím udělat pozitivum. Což znamená, když se něco stane, tak vždycky je ta naděje. Je to jako když je pacient a pacient, který nespolupracuje, je nejhorší pacient pro lékaře. Pacient, který přijde a řekne: Já chci druhý den domů, tak je pro toho lékaře výhra. Jo, a takže já se dívám na ten svůj svět kolem sebe takhle. Mimochodem, když jsme u těch obětí, vzpomenete si, jaké bylo to setkání? První po návratu semigrace. No, naše první setkání bylo ještě vlastně během těch dnů. Uh -huh. Kdy jsme jeli do Vídně, kde jsme se vlastně po sedmi letech viděli, a bylo to nádherné setkání. Bylo to ve Vídni a dali jsme si vínošnicl, <laughs> aby bylo jasno. No, ale bylo to krásné, opravdu. A to, že se otvíraly ty hranice, kdy vlastně když si uvědomíte, že celá ta cesta do té Vídně, to byly první hranice, které byly otevřeny bezvízově a tam byla fronta asi na tři čtvrtě hodiny. Jsme čekali a pak jsme se odstli prostě venku. Ale to, že když já chtěl, abych se vrátil k problémům, já vám řeknu jenom drobné, dva drobné postřehy. Jeden byl ten, že když jsem chtěl jít do Bulharska, tak se za mě musel zaručit ředitel Národního divadla, že se vrátím. Takže to byl jeden takový pohled. A když jsem jednou byl zavolaný na ROH Národního divadla, a tam mě řekla ta šéfová, abych neříkal vtipy do telefonu, tak asi je vám jasný, jak jsem byl sledovaný.